Ahoj Itamové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to nebude Slitherio, ale bude to podobné TubeTickon. Jdeme vytvářet video, tak gameplay. Co jiného, že? Jo, promiňte, že jsou tady ty reklamy. Úplně na nic. Úplně na nic. Takže, sorry, jakože, že nebyly dlouho videa, ale neviděl jsem jakou hru. Teď jsem našel, líbila se mi a tak proč ji nenahrát? 720 zhlédnutí, 7 lajků a 0 dislajků. To je docela dobrý. Dáme třeba vlog. Co je? Vlog. Pojmenujeme ho jako třeba vlog z Itálie. Ne. Z Prahy. Prahy a hotovo. Fakt, blbé reklamy. Koho to zajímá? Tak kolik to bude mít to zhlédnutí? Zhlédnutí jsou jak kdyby ty názory. A to určitě víte. Málo docela zatím. Málo. Tady jak jsou ty 3 lidi vpravo nahoře, tak to je kolik máte odběratelů. Mám 12. Teď jsem to začal jakože hrát. Dáme prank. Prank třeba. Co to zase píšu? Já neumím psát vůbec. Prank na třeba třeba Karla Gotta. Jo, prank na Karla Gotta. No, prank na Karla Gotta, no, to je dobrý, no. Toto video není tak zábavný. Když tak mi pište do komentářů, co mám natáčet za hry. Ale mohl bych třeba Agario. To by nebylo blbý. Dáme třeba speciál, jde to? Nejde. Tak dáme music. A nebudeme to pojmenovávat. Málo, 17 odběratelů zatím. Málo. Mám jenom 117 peněz. Tak jako... Prank na Karla Gotta. Ježiši. Tak vytvoříme třeba zase gameplay. Dáme gameplay jakože třeba Minecraft. Tak s kým to může být? Jo, tak s gamerem.
Jo, to bude hodně dobrý video. Tak kolik to schválně bude mít zhlédnutí? Rychle. Zatím málo. Hmm, 708, no. Tak já bych to dneska ukončil. Doufám, že se vám líbilo video. Dávejte lajky, odběry, komentáře a u dalšího videa čau.